Vážení, srovnejte si čas. Je přesně 13:30. To znamená půl druhé. Musíš přes takovej mostek! No nic, tak dáme rozcestníkovou, ne? Jdu! Nejsilnější motivace k tomu vstupu jako pomine, takže... Tady bylo co, jo? Takže jsem přišli lidé a zůstali. Takže se včera byli s manželkou, ono už určitě. Co pak jste si přát? Když tam máš nějaký aspoň maličký výběr, tak jo. Ha ha ha.